Pojďme diskutovat na téma práva žen v islámu. Podle Oxfordského slovníku jsou práva žen zákonná, ekonomická a sociální práva stejná jako práva mužů. Než se podíváme na práva žen v islámu, musíme odložit moderní kategorická prohlášení o tom, jak by život měl vést ženy. Než uvěříte tomu, co říkají ostatní, musíte zkontrolovat svůj intelekt. Protože naše mysl může mnohokrát zabloudit. Jako v době, kdy si velcí učenci té doby mysleli, že světlo měsíce je jeho vlastním světlem. Ale teď víme, že světlo měsíce je odraženým světlem od slunce. Podobně pokud umístíte svůj závěr podle toho, jak média většinou zobrazují, právo žen na islám. Je možné, že máte pocit, že právo žen na islám je podmaněno. Dnes tvoří 20 až 25% světové populace muslimové. Některé muslimské společnosti mají blízko k učení islámu. Zatímco některé muslimské společnosti jsou daleko od učení islámu. Pokud tedy chce člověk soudit práva žen v islámu, neměli by to posuzovat podle toho, co muslimové dělají nebo co dělá muslimská společnost. Měli by to soudit na základě autentických zdrojů islámu. Autentickými zdroji islámu jsou Korán a autentický hadís. Korán je posledním božím zjevením. Autentický hadís je učení posledního islámského posla proroka Muhammada. Nyní se podíváme na právo žen v islámu na základě výše zmíněných autentických zdrojů. Téma práv žen v islámu jsem široce rozdělil do 6 kategorií. První duchovní práva žen v islámu. Druhý ekonomická práva žen v islámu. Třetí sociální práva žen v islámu. Čtvrtý vzdělávací práva žen v islámu. Pátý zákonná práva žen v islámu a šestý politická práva žen v islámu. V Koránu a v autentických hadísech je několik veršů, které tyto kategorie podrobně vysvětlují. Abych to ale snadno pochopil, pokusím se vysvětlit každou kategorii pouze jedním nebo více verši. Nejprve se podíváme na duchovní práva žen v islámu. Ráj je určen pouze pro muže, což je běžná mylná představa nemuslimů o islámu. Tuto mylnou představu lze snadno objasnit verši Koránu. Říká kapitola 4 kapitoly 4 surah Nisa, číslo 124. Pokud má muž nebo žena víru a činí dobré skutky, určitě vstoupí do nebe a nebude se jim dělat žádná nespravedlnost. Přečtením výše uvedeného verše poznáváme, že duchovní povinnosti mužů a žen v islámu jsou stejné. Takže jako žena má právo vstoupit do ráje věřením v Aláha a konáním dobrých skutků. Pojďme se nyní podívat na ekonomická práva žen v islámu. V islámu je žena finančně zabezpečena. Před jejím sňatkem je odpovědností otce a jejího bratra postarat se o ni.
Po jejím manželství je odpovědností jejího manžela a jejího syna postarat se o ni. V kapitole Č4 Surah Nisa je to uvedeno ve verši číslo 34. Muži jsou správci žen a jejich odpovědností je finančně je podporovat. Dále Surah Nisa kapitola číslo 4 verš číslo 4. Říká, dej ženám, které si vezmeš, věno jako dárek. Během manželství dostane nevěsta dárek ve formě peněz nebo majetku od ženicha. Název tohoto daru, který dal ženich, se jmenuje mahr. V islámu je navíc ženě povoleno dědit. Jeho podrobnosti jsou zmíněny v kapitole 4, verši číslo 11 a 12, Surah Nisa. A ženy nemusí utrácet svůj podíl z děděného bohatství nebo peněz, které vydělají na rodinu. Protože je odpovědností mužů starat se o ně finančně. V islámu jsou tedy ženy finančně zabezpečené. Existují také určitá pravidla, kterými by se ženy měly řídit, pokud si chce vydělávat peníze prací. Ale to je jiné téma. Jako žena má tedy právo, aby jí muž poskytoval finanční pomoc. Nyní se podívejme na sociální práva žen v islámu. Sociální práva žen v islámu jsem dále rozdělil do 4 dílčích kategorií. První práva dcery v islámu. Druhý práva manželky v islámu. Třetí práva matky v islámu a čtvrtý práva sestry v islámu. Nejprve se podíváme na práva dcery v islámu. Kapitola 16 Surah Nahl, verš číslo 58 a 59 říká: Ti, kteří si myslí, že narození ženského dítěte je ostudou, nebo ti, kteří si myslí, že ji zabijí, je jejich úsudek zlý. V Sunan ibn Majah hadísu číslo 3670 je autentický hadís. Tam prorok Muhammad řekl, každý, kdo s láskou a náklonností vychovává 2 dcery, vstoupí do ráje. Jako dcera má právo, aby ji rodiče vychovávali s dobrou péčí a náklonností. Nyní se podíváme na práva manželky v islámu. Říká kapitola 4 kapitoly 4 Surah Nisa, verš číslo 21. Manželství je posvátná smlouva mezi manželem a manželkou. A podle kapitoly číslo 4 verše číslo 19 Surah Nisa. Povolení nevěsty je pro manželství povinné. Dále říká kapitola 4 kapitoly 4 Surah Nisa, verš číslo 19. Zacházejte s manželkou laskavě, i když se vám nelíbí. Takže jako manželka má právo, aby s ní manžel zacházel jako s rovnocenným životním partnerem. Nyní se podívejme na práva matky v islámu. Říká kapitola 17 Surah Isra, verš číslo 23. Neříkejte svým rodičům ani slovo af. Dále v Surah An'ám říká kapitola číslo 6, verš číslo 151. Buďte laskaví ke svým rodičům. V hadísu kniha džihádu, číslo 3106 je autentický hadís.
Tam prorok Muhammad řekl, ráj leží pod nohama tvé matky. Jako její matka má právo, aby na ní její děti zacházely s větší láskou a soucitem. Pojďme se nyní podívat na práva sestry v islámu. Říká kapitola 9 surah Tóba, verš číslo 71. Věřící muži a ženy si navzájem podporují. Měli by se navzájem povzbuzovat, aby konali dobré skutky, platili zakát, postili se a poslouchali Aláha a jeho posla. A měli by se také navzájem povzbuzovat, aby zakazovali zlo. To znamená, že i když věřící muži a ženy nejsou ve vzájemném vztahu, měli by se navzájem společensky podporovat jako bratr a sestra. Jako sestra má právo, aby jí její bratr poskytoval sociální podporu. Nyní pojďme diskutovat o právech na vzdělání žen v islámu. První vodítko, které Aláh odhalil celému lidstvu v Koránu, nebylo o Saláhovi, charitě nebo půstu. Ale bylo to o igře. Igra znamená číst, hlásat, opakovat. Korán to říká v kapitole surah Igra číslo 96, verš číslo 1. Takže první vodítko, které dal Aláh Koránu, bylo číst. Mělo to být pro muže i ženy. Dále říká autentický hadís z Ibn Mádžá hadith číslo 224. Každý muslim nebo žena je povinen získat vzdělání. A když si přečteme Sahih Bukáry, dozvíme se, že prorok Muhammad věnoval zvláštní čas vzdělávání pouze žen. Poslal také sahaba, aby zvlášť vzdělával ženy. Z tohoto důvodu existuje i během dnů nevědomosti několik příkladů skvělých žen, které byly vědkyně. Nejlepším příkladem je Aisha bint Abi Bakr, učila více než 88 různých vědců a na její autoritu je vyprávěno více než 2210 hadísů. Dalším příkladem je Salma, která byla považována za nejvíce intelektuální ženu a učenou ženu. Dalším příkladem je Fatima bint Ké, která byla považována za velmi dobře informovanou ženu. Dalším příkladem je Safia, která byla považována za nejvíce intelektuální ženu. Dalším příkladem je Sulejm, který byl považován za autoritu a za inteligentní ženu. Dalším příkladem je Sejeda Nafiza, která učila mnoho učenců včetně Imam Šafiho. Dalším příkladem je Aisha bint Sa'd ibn Abi Waqqas, který učil mnoho učenců včetně imáma Malika. V té době byli lidé zřídka vzdělání. Ale přesto jsme v islámu viděli několik příkladů žen, které byly skvělými učenci. Jako žena má právo, aby jí rodiče, bratři nebo opatrovníci poskytovali vzdělání. Nyní pojďme diskutovat o zákonných právech žen v islámu. V islámu jsou si muži a ženy legálně rovni. Podle zákona rovnosti, známého jako Qisás, zmíněného v kapitole Č2 surah Bakara verši Č 178 a 179. Trest je pro oba stejný za stejný zločin.
Například pokud muž zabije ženu, je muž odsouzen k smrti a pokud žena zabije muže, je tato žena odsouzena k smrti. Dále kapitola Surah Maidach číslo 5 verš číslo 38 dní. Pokud se zlodějovi prokáže vina, ať už jde o muže nebo ženu, měla by jim být odříznuta ruka. Dále říká kapitola 24 kapitoly 24 Surah Nur, verš číslo 2. Pokud se prokáže, že je smilník vinen, ať už jde o muže nebo ženu, měli by za trest dostat 100 bičů. Dále označuje kapitola kapitoly 2 Surah Bakara verš číslo 282. Ženy mají právo být svědky. Dále říká kapitola 24 kapitoly 24 Surah Nur, verš číslo 4. Pokud někdo vznese obvinění proti cudnosti a skromnosti ženy a nepřivede 4 svědky, dejte mu za trest 80 bičů. Takto islám zákonně chrání důstojnost ženy. Takže jako žena má právo být důstojná a podle zákona s ní zacházeno stejně. Nyní pojďme diskutovat o politických právech žen v islámu. Abych vysvětlil politickou autoritu žen v islámu, budu vyprávět incident, ke kterému došlo během režimu Umar, který byl druhým kalifátem islámu. Je to zmíněno v Muzanaf Abdi al-Razak 10420. Během diskuze týkající se mahra v masjidi Umar požádal ženy, aby od manželů nevyžadovali od mužů mahr ve velmi velkém množství. V té době se proti tomu postavila dáma z poslední řady masjid. A odkázala na kapitolu číslo 4 kapitoly Surah Nisa číslo 20. A zeptala se, když Aláh nestanovil horní limit pro mahra, proč by je Umar požádal, aby stanovili horní limit. Když to slyšel, Umar, druhý kalifát islámu, souhlasil s tím, co podle něj bylo špatné, a okamžitě své prohlášení stáhl. Z výše uvedeného příkladu vidíme, že obyčejná žena z poslední řady masjidu namítla proti porušení ústavy a bylo to okamžitě uznáno. Jako žena má právo prezentovat svůj názor panovníkovi. Zatím jsme viděli všechny kategorie týkající se práv žen v islámu z autentických zdrojů. Výše uvedená diskuze byla krátkým vysvětlením týkajícím se práv žen v islámu. Nyní byste si uvědomili, že v islámu mají ženy mnoho privilegií. Protože muži a ženy se liší fyziologicky, psychologicky, biologicky a fyzicky. Na základě těchto rozdílů jim Aláh stanovil povinnosti. Některé povinnosti jsou totožné, jiné nejsou totožné. V některých povinnostech mají muži větší výhodu, v jiných mají ženy větší výhodu. Aláh tedy dává stejné povinnosti a různé povinnosti mužům a ženám v závislosti na jejich podobnosti a odlišnostech. Aby mohli žít společně v harmonii a míru. To je důvod, proč analyzujete práva žen v islámu na základě Koránu a autentických hadísů. Logicky budete souhlasit s tím,
že ženy v islámu jsou chráněny a nejsou podrobeny. Kéž mír a milosrdenství Aláha bude nad všemi osobami, které jsem zmínil výše. Veškerá chvála je za Aláha, který je pánem všech světů.